Čusy, já jsem Šerinka a dneska je tady další pokračování na Avatar Frontiers of Pandora. Dneska tady máme druhý díl, dneska se na to strašně moc těším, protože jsem zvědavej, co se dneska bude dít dál, protože už jsme tady v té krásné volné přírodě. Je to tady fakt přenádherný a jsem hrozně zvědavej, co budeme prostě odhalovat dál právě v Pandoře a celkově jako jaký budeme mít další questy, hlavně jestli zabijeme další vojáky, že jo. Samozřejmě jako vždycky děkuji moc Ubisoftu, že mi poskytli klíč pro tuhle hru, protože ta hra vypadá opravdu nádherně. A já jsem strašně moc rád, že můžeme udělat právě takovouhle menší sérii tady té hry. Nicméně já teda natáčím hned první, nebo pardon, pokračování hned jako po tom prvním díle, co jsem teda jako natočil. Takže nevím ještě, jaký byly od vás jakoby nějaký poznatky, jestli se vám ta série líbí nebo ne. Takže když tak mi ještě teďko můžete napsat do komentářů, jak se vám ta hra líbí, protože ta hra prostě vypadá nádherně a hrozně bych z toho chtěl udělat prostě nějakou sérii a jak jsem říkal, asi nejspíš i jako udělám. Dokonce koukám, že tady mám nějakou takovouhle věc zavěšenou, což je docela zajímavý. Nicméně mým úkolem momentálně teďko v této hře, bude to masožravka nějaká, ty hustý, je momentálně to, že se máme dostat teda tady vedle tohodle vodopádu se máme dostat někam nahoru, prostě za ten vodopád, že tam mají oni svoji vlastní nějakou základnu. Jo, to je ono, to je asi tady tohleto, cool. Takže se tam musíme nějak nahoru dostat, jinak koukám, dokonce mám tady nějaký bedny, jestli si náhodou nemůžu jednu z nich otevřít, vypadá to, že asi ne. Ale máme se prostě dostat nahoru, takže já se tam asi dostanu pomocí toho, že takhle tady vyšplháme po tomhletom nahoru. To je cool, kámo, to je cool. A musíme se podle mě dostat ještě trošku vejš, ale nevím, možná kudy tady další bedny. A, můžu si něco sebrat, děkuju. Dobré, daří spare party. Ty spare party potřebujeme na to, abychom si potom, počkej, já zkusím to zničit. Mi se to dalo dolů, nice. Ty spare party potřebujeme na nějaký další potom jiný šípy lepší, jo, takže to určitě budeme potřebovat sbírat, abychom si potom nějaký lepší mohli vytvořit, jo. No dobře, jdeme se o tom hodně vrhnout, pokud se vám toto video bude líbit, tak budu moc rád, když hodíte samozřejmě like, mrkněte se ještě tak samozřejmě na můj Instagram a hoďte mi tam follow, kámo, já se nemůžu vynadívat prostě na tu scenérii, to je tak nádherný, to je fakt nádherná hra tohoto, to je šílený. Po hodně dlouhý době musím říct, že tohoto je hra od Ubisoftu, která má extrémně, ale opravdu extrémně nádherný vizuál. Jakože mám tím na mysli, že třeba, nevím, třeba poslední Assassin's Creed, tak ten mě moc prostě nenatchnul, ten se mi moc jako nějak extra jako nelíbil, ale tohle je prostě nádherný. A zvlášť se hrozně těším na to, že až bude jakoby noc ještě, jo, tak to bude ještě úplně jiný. Protože to tady bude všechno kompletně svítit, takže já jenom doufám, že dneska zažijeme právě vlastně Pandoru v noci, protože by to bylo fakt jako totálně nádherný, kdybychom to tady prostě viděli kompletně celý pes svítit ještě v dnešním díle. Tak a jsme teda v nějaký tý základně? To je ono? Mám to tak chápat, nebo to je ještě něco jako jiný ještě předtím? Ono, nevím, tady máme nějaký stany, takže můžeme se na to schválně mrknout, jestli to je přímo jako už ten začátek toho, máme tady nějaký věci? Spíš ne. A doufám, že tady nebudou, jo, tamhle, to je ta základna. Hlavně doufám, že tady nebudou nějaký, že jo, zase vojáci, jo, to by bylo docela takový naprt, ne, že ne? OK, locate the resistance headquarters, takže jsme teda tady. A máme teda jít za tím Solekem, máme ho tady teda prej někde najít. Jo, a počkej, tady jsou dokonce i lidi. Ale to jsou takový ty lidi, kteří vlastně jako s náma, nebo s těma navy jakoby soužijou, říkám to správně, no prostě žijou s nima, jo, že nechtějí proti ním bojovat, že s nima prostě chtějí být i v symbióze, takhle to řeknu blbě. Dobrá, já jim koukám, to teď chci ještě obhlídnout, jestli tady náhodou nenajdu nějaký jako věci, tady mám nějaký vejce, vtf. OK. Dobře. Zjistil jsem, že můžeme tady střílet do nějakých takových věcí, které potom vybouchnou. Třeba to může být jako vybuchující barel, když to blbě řeknu. Asi nejspíš, nevím. No a kde je Solek? Mám teda mapu a jo, můžeme se dokonce, už dokonce můžeme i fast travelovat, což je mega cool. To se mi docela jako líbí. A máme teda nahoře na tom kompasu vidět, kde se některý ty jako navy objevujou. Koukám 290, proč mi to furt ukazuje? Jo, já mám tady totiž ten waypoint, ten já můžu dát už do hajzlu. Já potřebuji teď toho Soleka tady někde najít, to je největší problém. Tamhle? To bude on? Teoreticky to asi vypadá na něj, když se chtěl dostat dovnitř, jo? It is soundproof, Priya.
filter got stuck. Jin thinks he's got it figured out now. Oh my gosh, another one. I am so glad you're here since, you know, there's so few of you left. Oh god, I'm so sorry. Welcome to Resistance HQ. Right. Sorry. Oh well, Nati Kamiye! What? Takový trošku jako divný přivítání, ne, že ne, jo? Ale řešit to nebudem, nicméně, co teď? Mám jít za ní? Nebo za ním? Asi mám jít za ní, co? Ok, talk to Alma and Tayan at the command center. Takže mám teda asi předpokládám opravdu mluvit s ní, jo? To je ona? Oh wow, I'm getting a lot of high pollution readings lately. Nejsem si moc teďko jako jistý, teda jako jo. S kým si mám teda jako promluvit? Vypadá to, že asi on ne. Možná tady s těma dvouma. Jo, vypadá to tak. I'm so glad to see you. We heard the shooting and Alma said to run for it. Are you okay? Shaken. Shotlet got me out. Where are the others? Nella and Nor made it too. But they decided to spend time outside. I don't think they should. Isn't it dangerous? Don't worry, you're all safe now. That's what matters. What happened back there? Tap was in ruins. Mercer ordered it destroyed when they evacuated. I watched the walls collapse in. On you. I thought you were dead. Then Priya heard the RDA on the radio talking about a signal at Tap. I was afraid to hope. How long were we in there? It feels like you left yesterday. It, should feel like that for you, but it's been nearly 16 years. What? 16? Alma, that can't be right. You need to understand. Seeing you all again today, you have no idea how much that means to me. I failed you. I won't make that mistake again, I promise. Look, take some time. Raj will get you cleaned up. Taylan knows his way around already. He can show you. This can be your home now. You'll see. Dobře, takže my jsme teda tam v tom spánku byli přes 16 let, jo. To je docela jako hodně hustý, no. 16 years. It doesn't feel real. No. Excuse me for a moment. Jako čumem, ty kráso. By the way, mám tady nějakou bednu, můžu si když tak to otevřít. A mám tady nějaký nový kalhoty na sebe. Tak to je cool, ty si když tak potom můžeme samozřejmě jak vyprout. Vím, že si potom budeme moc dávat prostě na sebe nějaký armor a podobně. By the way, mám nějaký kolek, dobře, nějaký žurnál, nebo co to je. To mě moc nějak extraticky nebere, ale koukám, tady už asi nic moc se sebrat nemůžu. Mám tady klad nějakou ženskou. Trade? Aha, to je trade, že už tady tradeovat dokonce za nějaký lepší věci. A na to můžu dát ty spare party, rozumím. Jenže nemám teď dostatek spare partů, nicméně ten look by byl možná potom jako lepší, jo. Můžu si dokonce tady to koukat, jasně. Takže tradeovat nic tím nemůžu, bude věci tady. Tam mám munici, granáty jsem dostal, dobře, tak to potom bude dobrý, to bude vůči právě těm robotům jakoby dobrý. No nic, já mám teda ale prej zajít za tím týpkem, za tím, tímhle tím, ok. A jdem za ním. I don't know. I don't know what to think about that. Alma's right though. We can be at home here. I feel it. Ok. And it's cool here, right? So much cool tech. Chápu, no, ale předpokládám, že jakoby potom půjdeme víc do té přírody, tady to podle mě pro nás jako domov úplně jako nebude, no. Ha, to je ten armor, kámo. Mám si prej pokecat s tím týpkem? Možná mi nabídne nějaký věci na sebe. It's Rajinder. Oh, I'm sorry. Alma said. I know Alma. Alma calls me Raj. I don't know you. I'm new. Relax, new. I knew you were coming. Sleeping all this time. Oh, you must be well rested. I have fresh clothes ready for all of you. Alma didn't tell me you were missing a sense of humor as well.
Dobře, takže Everdy mi fakt nabídne nějaký věci. Počkej, tak můžu si s ním teda pokecat a sebrat si tady nějaký ten gear. Takže tohoto si můžu sebrat na sebe a tady nějaký triko. Takže prostě opravdu budeme muset mít vždycky nějaký jakoby věci na sobě, aby jsme právě měli nějaký manší armor, pokud to dobře chápu. Dokonce i nějaký designy potom tady budeme mít, a to teďko nemusím řešit. No a máme tady teda dokonce i nějaký ještě i mody na sebe, dobře, ale prostě potřebuji víc těch spare partů. Musíme prostě vždycky někde sbírat, no. To bude ještě hodně zajímavý. Nicméně, prý se vám teda nějak přehodit teda to oblečení. Takže pojďme se na to mrknout. Můžu si dát teda tohleto na sebe. Jo, ok, tam to už mi zmizelo, to triko, jo, což je hustý. A mám tady ještě teda kalhoty. Tyhle ty kalhoty mi potom podle mě nějaký zmizejí. Mám tady tyhle ty. Ty jsou, že mi dávají 35 hápek, anebo tyhle ty. Hele, ne že ne, ale já mám chuť si dát spíš tyhle ty, protože mi to dává samozřejmě Elemental Resistance, ale má to 35 HP, protože bych si dával tam ty, no, i když mám teda za úkol si dát tyhle, ale dám si teď tyhle, bum. Dobrý, spokojenost, tak a co mám tady ještě s tím lookem, můžu si na ten look dávat dokonce i nějaký mody, koukám, jakože ten look potom bude prostě jako lepší. Super, a mám tady teda i potom možnost mít víc jako různých zbraní, no ale to potom do budoucna, zatím se mi ještě neodemkli, že jo. Tak. Doktora Jinder. Ok, pojďme si vlastně pokecat. Can I give you anything for these? You get a freebie this time. Special circumstances considering. Usually, we take what we can get around here. If you find something good, let me know. Dobře, takže já vždycky, když něco najdem, tak mu to tady můžu takhle vyměnit za ty spare party, rozumím, no. Tak jdeme teďko znovu teďko následovat tady tohle Taylana a uvidíme, kam teda teďko dojdem. U nás se jí prostě provede, no. Inventor. Bedna. Kámo, otevřu si bednu. Kurňa, nemůžu. To je nějakou speciální munici. Sakra. To je škoda. Jo, teď jsme se vrátili zpátky, tam jsem otvíral právě tu bednu. Ono je možné, že tady dostaneme za chvilku právě. Jo, možná tam dostaneme u té ženský potom zbraň ještě. Uvidíme, uvidíme. Co ty tady? Taylan. Can't keep away, I see. And... You brought another Navi. Alex builds stuff. Mechanisms and technology for all kinds of communications and discovery. And a little chaos, if I have the tuning right. See this? This is Sid, my systems interrogation device. Good name, right? Bit of a mouthful, perhaps. Ajir thought it was a little much, but what does he know? I designed it with Navi in mind, a little troublemaker for RDA technology. Cobbled it together with old RDA parts. And tap parts. Yes, well, we could probably scratch that off or paint over it, you know, if you like. I've been trying to get Alma to test it. Oh, we can test it. Can we? We can test it? That could be fun. I can make one for each of you. Go ahead, get a feel for it. Dobře, takže jsme dostali nějakou pistolku, nebo já nevím, co to jako je. Odemknul se sit, nevím, co je sit, počkej. Hold L1 and press to, jo, mám si equipnout tenhle ten sit. Jo, počkej, takhle můžeme hackovat. Aha, počkej. Takže my takhle můžeme vidět prostě, kudy vede elektřina. A pak prostě to takhle najdeme a mám teda jít teda přímo teda potom tamhle. A mám to potom nějak teda jako popravit? Tak uvidíme, kam mě to teda jako zavede, protože tady mi to teda vede úplně totálně někam až do hajzlu. Mám jít sem? Ne. Tak jsem to teda měl asi nejspíš udělat teda tam u toho, nebo já teda jako nevím. Musíme to nějak to teda jako sem mrknout, protože moc mi to teďko tady jako ne, no, nenapadá. R2. Too hard. Počkej, tak já teď nevím, jo, já teď nesmím to asi tak jako moc držet. Aha, ne tak, ne úplně totálně to držet, ale prostě jenom lehounce jsem to měl držet, rozumím. Dobře, co teďko, inside quest area, mám teda teďko mu dát jít tam do té lokace, počkej, připni si to teda ještě na to. Mám jít teda teďko sem, odemkne se mi lokace. Kam to teďko jde? Já jdu teďko ven, tam nechci momentálně teda, no jsem trošku možná podělal. Tak jsem teda zase zpátky vevnitř a ano, musíme to teda hacknout ještě teda tady, takže pomalu. Počkej, víc, víc, víc. A to je moc. Tak, mám to. Hej, a to je hustá minihra taková, nevím, že minihra, ale je to hustě jako udělaný, takže takhle to musíte jenom lehonce držet a to je všechno. Tak, a jste teda teďko tady.
Just a little hack and the system will reset. Do you mind? Dobře. Jaký hack mám udělat? Možná moc? Tak. Aha! WTF? Počkej, to jako... Kam se mám jako dostat? Je to takhle tamhle nahoru. Já to mám omezený čas. Mám to. To je easy. Dobrý, no. I'm looking forward to seeing what you do with it. Nice to have one's work come to something. Jako určitě se to hodí, no, neříkám. Dobře, mám jít teda ven? They're sheltering next to a fire in a small cave below the building. Počkej, takže mám jít teda ven, jo. Tak pojďme teda ven a zjistíme co a jak teda, jako jo. Tak, jsem teda venku. Teďka je zrovna déšť. Teď to vypadá úplně totálně jinak, jak je tady ta mlha. Wow, úplně totálně něco jiného. Hele, pojďme teda vylézt takhle tady jako nějak nahoru. Aha, to jsem teda pěkně vylezl nahoru, jo. Skvělý. Prosím tě, potřebuji se dostat nějak nahoru a musíme to teda nějak tady teda obskočit. Mám se teda prej dostat někam jako za nějakýma kámošema ven, že já nevím jako za jakýma kámošema, to je ten největší problém, jo. Možná tam nějakých 30 metrů, mi to tady ukazuje. Ne, to je někdo vevnitř, to mě teď moc jako nezajímá. Jo, možná někdo dole. Ha? Nevidím tady nikoho, tak jsem fakt asi jako slepej, nevím. Máme se teda prej setkat se Sarentu, venku, nevím ale kde. Jo? Takže já asi teďkom teda budu hledat teda toho Sarentu, abych ho tady teda někde potkal, protože já jsem úplně slepej. Úplně slepej, nevím kde ho mám prostě hledat, je to taky trošku jako chaotický občas, jako... show in questlog, jasně to nic, je to hrozně chaotický, jako jak máte prostě najít nějakou tu postavu, když nevíte, kde se má jako nacházet, jo. To mi přijde takový teda docela jako na prd, ne že ne, ale někde to má být venku, no, to je úžasný. Jo, počkej, mi vlastně říkali, že se nacházejí v kejvce. Jo, let's go! Už jsem tu. I'd forgotten how it feels to simply sit in the breeze. Taste the sweetness on the air. Not listen to Mercer talk about their civilized culture. There are more colors than I remember. I have no names for them. We'll learn their names. We'll relearn all the Sarentu ways. Why do you think Alma waited to bring us here? Why didn't she check Tap before? Maybe it wasn't safe before. It's not safe now. Who cares? We are free! I want to run, until my lungs ache and my legs give out. We could leave, you know. Right now. Where would we go? Wherever we want. All of us. What do you think? You, me, Inela, Telan? We could live as Sarentu again. Alma brought us here for a reason. She's gathering everyone inside to talk. She must have a plan. Don't stay here for her. She wants to control you. All the humans do. No, they don't. Alma was always kind to us. The people here like her. And they're nice, aren't they? They seem nice. Priya let me use her radio. I believe they want to help us. Let's go see what Alma wants. Maybe it's something fun? I doubt that. Dobře. Takže co teďko? Mám teda jít zpátky teda do command centra a pokecat si tam. To je hustý. Nicméně chci říct, že všimněte si toho, jak už to tady krásně svítí. Jenom jsme chvilku prostě v kejvce, kde je trošičku větší tma a všechno tady je takovýhle svítivý. Já se fakt strašně těším na to, až bude noc. Já bych opravdu chtěl prostě možná asi počkat až do noci, jako jo, nebo já nevím, jak to teda bude muset jako udělat. Nicméně mám prej teďko jít teda dovnitř a mám si teda zase tam s někým teda pokecat, tak jako uvidíme. A jsem zvědavej, co jako budeme jako dělat dál, jako co bude naším dalším úkolem, jo, tamhle, hele. Do toho command centra mám teďko zajít, takže jsem tu, zdarec, co se děje? John Mercer, founder of the TAP program. The Sarentu know him all too well, but for many of you, he is a new face. He has returned to Pandora as the Executive Vice President of Frontier Operations, alongside your old friend from TAP,
Colonel Angela Harding as his head of security. He is ambitious, self-serving, egotistical. And you worked with him. We have been fighting the RDA for many months now. What difference can this man make? Mercer's tactics are aggressive. That, coupled with his frustrations over Tat's failure, we need to strategize. Our outreach work with the nearest clans has been difficult. Some Aranahe were willing to fight, but after suffering and losses on their side, they have since withdrawn. We haven't explored further than the Zeswa. They're fierce, but they're unwilling to make a human alliance. Your clan was one of travelers, storytellers, diplomats. Respected. The Na'vi might listen to you. Alma? We have a pollution spike close by. Like, really close. Check out the levels. RDA, it has to be. They're here. With Mercer. No, not him! Pollution is caused by RDA machinery. They must be setting up a regular drill site. Carving up the land. Poisoning it. Turning it to sludge. They've never been this close to HQ before. If they go wandering, they'll find us for sure. We're spread thin right now. Solek, can you establish a safe perimeter? Anka, try and reach Hajir over radio. I can try to shut down that drill site. I think I have the hang of Cid now. I don't think that's such a good idea. Let them go. I've seen them fight. They'll be fine. Okay, but be careful. The rest of you, get ready to intercept any other patrols. Keep your radios on. Dobře, takže máme prej zničit nějaký drill site, jako lokaci, kde budou evidentně lidi nějak, jak to říct, počkej, to se vezmu, lidi tam teda těžej nějaký suroviny, nějaký nerosty, no a my tomu chceme samozřejmě zastavit, že jo, nechceme, aby něco takhle tam těžili, že jo, logicky, prostě to je nejvíc na prd. Nicméně, pojďme se teda vrhnout teda dál, pojďme teda ven, začíná být lehce tma. Což se mi začíná líbit. A já se teď budu pojat, máme se teda prej dostat tady do té lokace, jo. Takže já jsem teda v rychlosti nějak teda snad jako dostanu. Je to tamhle tím směrem? Pokud jsem se teda dobře koukal. Počkej, podívejte, co je to tady v tom kuk? Já tady můžu vařit? OK, z nějakých věcí, z nějakých asi zvířat, který potom teda jako si nějak ulovíme. To zní docela zajímavě, tak to abych teda začal potom pomalu jistě lovit, jo. Ale to se samozřejmě uvidí. Nicméně, jdem se do toho vrhnout, já teda tímhle tím směrem, jen doufám, že jdu teda správně. Vypadá to, že správně, počkej, cooking station, ano, to mě se teďko nezajímá. Mám jít teda nahoru, nebo ne, mám jít teda sem, podle mě určitě, takže jdeme teďko rovně, jdeme správným směrem a jdem se, už něco slyším. Teďko jsem něco reálně lidi slyšel. Možná je to právě to těžení. Teď můžu potom dolů, jasně. Dále, jo, slyším to fakt, že jo? Nebo to jsou možná hromy. Nevím, těžko říct. Ale běžím tím správným směrem, tamhle teda v nějaký té lokaci prej to nějak teda tam těžej. Takže musíme jít zastavit ty lidi, jo? Musíme tam všechny pozabíjet a ukázat jim, začet toho loket. Proč je to tady takový temný? Vidíte to, lidi? Tady, tamhle to bylo zelený hezky. A tady to je teďko najednou takový úplně temný. Neříkejte mi, že to je tím, že to tam právě takhle těžej. To bych se ani jako ani nedivil, možná to opravdu tím je. A možná, že když vždycky tady ten kemp právě jakoby nějak vyzabíme a... Ježišmar, tady jsou fakt mrtvoli. What? Ani bych se nedivil, že když to třeba potom vždycky nějak tady jako vyzabíme a osvobodíme ten kemp, takže najednou vždycky tady ta lokace se uzdraví. Doufám, že se to tak stane. Jo, takže lokace se prej to vrátí do původního stavu potom. What about the RDA? Well, you can probably shut down the site without engaging them if you want. Unless, you know, they see you doing it. Dobře, no, tak to bude ještě hodně zajímavý. Nicméně, já si jdu teda vzít samozřejmě můj luk. My můžeme používat takhle právě nějaký ten sense. Počkej. Jeden mrtvej, nikdo o mě ale neví. My můžeme použít právě tenhle ten sense, abychom zjistili, kde kdo a jak se teda jako nachází. Aha, už o mě bude vidět.
Počkej si. Kurňa. Cancel shot. Dobře. Nikdo po mě zatím... Co je? Aha, tak už mě našel. Dobře, tak jdem po něm. To jsem zrovna jako nechtěl, já jsem chtěl jít lehce stealthem, ale tak nevadí. Víte vy sami, že já prostě stealth neumím, jako tak jde to prostě jako vidět, jo. Já a stealth to nikdy nejde dohromady, bez zagrace. Tak, kde mám teda další ty bojovníky? Tamhle máme někoho a tamhle máme zase dalšího mecha. Pojď sem. Ty mechy musíme nejdřív dostat jako první a pak teda všechny ostatní dívky, jo. To bude nejjednodušší. Ještě. Dej si heal rovnou. Počkej, jestli jsem si ten heal vůbec dal teda, jo. A, týpek mrtvej. Tam je teda ten druhý ještě jeden poslední mech, teda doufám, že už je poslední. Ha, to je nějaký jiný. VTF, to je nějaký mega rychlej mech. Mrtvej. Skvělý. Tak, to teda máme vyřešený. Můžu si dát teda heal? Já nemůžu. Počkej, já mám teda nějaký ty... Co to tady je? Co jsem to mohl sebrat? Vůbec nemůžu. Já nemůžu to sebrat, protože to, ono to je právě takový hrusný. Počkej. Máš šípy, ty vole? Já nemám šípy, já si musím vytvořit, já už nemám. OK, já jsem si myslel, že ještě šípy mám, tak evidentně už ne, no. Další mrtvej, skvělý. Je hustý, že proti tím šípem je zabijete úplně totálně na jednu ránu, protože to je fakt pecka, to se mi mega líbí, jakože nemusíte prostě tady do nich střílet 10krát, jo. Tak, ještě někdo? Támhle týpek. Mrtvej. Zkontrolujeme to takhle tím naším pohledem, jo, ale vypadá to, že to jsou všichni, co? Jo, vypadá to, že to jsou všichni. Takže my to tady teda musíme nějak hacknout. Dejte mi minutku, já si na to přijdu, jak se zase teda to jako hackuje, ještě to pro mě není nový. A... Počkej, to nefunguje. Jak to mám tady teďko hacknout? Nebo to mám zničit? Počkej si. Zniši to, jo? Aha, já to fakt mám zničit? Tak to jste měl říct dřív. To takhle můžu zničit i na dálku, že jo? Hop. Aha, tak asi nemůžu, musím jako jít blíž k tomu, jo. Tady mám nějakou bednu, ta může vybuchovat, dobře. Vylez nahoru. Tak, co s tím teďko mám dát, takže počkej, já si teďko teda musím equipnout tuhletu blbost. Equipnech si to. Co je? Jo, já jsem dal špatný tlačítko, pardon, já jsem si bude říkal, že co mám s tím jako dělat, hele. Tak, a potřebujeme to hacknout, jo, počkej si, takhle. Tak, a co teďko? Dolů a sem. Dobře, jak to bylo easy. To bylo easy. Tohle máme. Co teď ale? Musím ještě vyřešit ještě nějaký další jiný věcičky. Co teda? Možná asi mám střelit tamhle do tohohle? Let's go! Dobře, toto máme teda vyřešený. A ještě něco mi teda zbývá? Nebo to je všechno? Destroy the emergency flare at the top of the drill. Jo, aha, já to mám ještě nahoře tamhle zničit. Aha, tak to řeknu, počkej. Tak to asi teda musím v rychlosti teda vzít jako ten luk a zničit to tamhle nahoře, když se to otevře. Ha? Let's go, je to. Máme to. To bylo celkem easy a kámo, začíná být tma a začíná to všechno svítit. Tak to vypadá fakt pěkně, zatím to moc ještě nesvítí, ale bude to určitě pak daleko hezčí. I don't know. I'm not sure. Will you come look? Okay, no nic mé, počkej, já na to koukám. Já si tady můžu pozbírat vše možný nějaký věci. At least I think they're butterflies. Follow them and you'll find it. Jo, tamhle jsou nějaký ty motýlci,
který lítají jen tak prostě random. Asi je mám potom nejspíš nějak jakoby následovat, ale na to já teďko kašlu. Já si chci hlavně pozbírat všechny možné tady tyto věci, abychom potom měli víc těch spare partů, abychom si mohli, když tak zaprvé, buď dělat nějaký ty lepší šípy, anebo bychom si mohli za to koupit právě nějaký lepší věci, že jo. Nicméně můžu si vzít ještě i jídlo, takže já se teďko dáčko najím. Pecka, jsme kompletně najedený, takže super. No a je fakt super, že opravdu máte tady ten sens, že opravdu můžete takhle jako prohledávat různé lokace, jako jestli jste tam náhodou ještě něco nenechali, protože to se opravdu hodí, to se mega hodí jak sviň, protože když potom chcete prostě takovýhle nějaký tyhle ty spare party a podobně, tak prostě na féra jenom prostě to zapnete tohleto, kouknete kolem a víte, že jste tam prostě něco nechali, anebo nebo prostě už můžete jít prostě dál, jo, takže opravdu se to jako hodí. Takže, já to vidím asi jednoduše, lidi. Wow, jak to začíná svítit, kámo. Mně se tak mega líbí, jak to začíná svítit, to je nádherný, nádherný. Lidi, já bych to asi viděl jednoduše, já bych to asi tady dneska ukončil. Myslím si, že jako dnešní díl to krásně stačí, by the way, můžu to sebrat. Mám pomalu, ale jistě to táhnout, play gently pull, jo. Táhnu. Jako nevím, jak moc jako, aha. Nice. To jako můžu sníst, nebo jako co to jako je? Jo, to je ingredience. Aha. A z toho si potom můžeme něco uvařit. To je cool. To je cool. Dobře, tak já to tady teda jako seberu. Se tady pozbírám různé věci. Třeba tady mám teda taky další, koukám, asi nejspíš. A možná mám, možná toho mám až moc, že už všechno sbírat nemůžu další. Ale můžu si z toho potom něco uvařit, to je hustý. Lidi, já bych se tady teda dneska ukončil. Myslím si, že dneska úplně krásně jsme to tady teda jako nějak dali. Furt nevím, co je tahle ta věc, ještě to ještě pak budeme muset zjišťovat. Počkej, možná když na to kouknu. Mace Blossom Spores increase heavy blood of inhaled, improving speed and agility. Aha, tím získám speed a agilitu navíc. Cool, když přejdu, tak jsem rychlejší. Hustý, hustý. No, takže tak, já to tady furt zdržu. Sorry, já jsem úplně nadšený, mi se to strašně líbí. Pokud se vám videjko líbilo, určitě hoďte like a my se uvidíme lidi někdy příště u dalšího pokračování, protože věřím tomu, že prostě tohleto prostě chcete jako sérii, to je prostě skvělý. Mi se to tak strašně líbí. A předpokládám příště, budeme mít Pandoru v noci. Jakože budeme prohledávat v noci a všechno bude svítit, to bude tak nádherný. No nic, uvidíme se příště. Zatím čus.